nechat. Nic vás nesmí překvapit. Andělů je třeba všude. Co to asi jenom bude? Slyším dálce spoustu hluku. Co to jsem jde za nákupu? Takž každý vloučku lidí císařského poslaví. Halo, lidé, slyšte moje slova. Nebude je opakovat znova. Nesu rozkaz od císaře z Říma. Hned teď, než uběhne zima. Má být sčítán v celé říši lid. Je vám proto nucen nařídit? Každý běžte do rodného města. Některé z vás čeká dlouhá cesta. Nedali se ke sčítání lidu. Bohatí i ti, co dřeli bídu. Jak se asi kráčí tam těm dvěma. Míří z Nazareta na jih, do Betléma. Ano, je to tesař Josef z Marí. Malíři ho zobrazují z lilí. Hledají teď místo na přespání. V tuhle dobu se jim těžko sání. Venku už je tmavá, skoro noc. Musíme jim spěchat na pomoc. Tak jsem přece dobře viděla. Hotel u dobrého anděla. Tam nám někdo jistě otevře. Zaklepat jim zkusím na dveře. Kdo je? Žádné místo nemáme. My jen malý kousek hledáme. Ani my už nemáme kde spát. Jděte pryč, kde nemůžete stát. Je tu ještě jiná hospoda? Naproti, však noc nech těžko dá. Vedle je všechno přeplněno. Půjdeme, Bůh se postará na ženu. Nevzali je, musí odejít. Nemají tu lidé žádný cit. Rychle, pojďme něco udělat. Jistě ty dva mají také hlad. Otevřete! Otevřete! Jsme policie z nebe! Mě už z toho otvírání zede. Nachladím se, půjdu na léčení. Pro pána, jak byste oblečení. Je to speciální uniforma. Přesně, jak udává nebe z noru. Potřebují pokoj a to hned. Lidi, viděl to kdy tento svět. Nemáme už ani kousek místa. A jste si tím, paní, jistá? Tady dům je plný po okraj. Ledaže vám bude stačit stát. Tamhle za domem kus od lidí. Na jednu noc. Pak se uvidí. Můžete nám klíč od stajera? Tady máte a už jděte spát. Halo, vy dva, vše se vyřeší. Máme pro vás ve stáji přístřeší. Děkujem, vás nebe poslalo. Díky za námahu. Za málo. Aspoň máme střechu nad hlavou. Jistě umíráte únavou. Zde jsou klíče. Uvnitř bude teplo. Ještě přijde. Přineseme světlo. Jak vám ale splatíme náš dluh? Děláme jen to, co žádá Bůh. Pospěšte si, já to dobře vím, že se tu dnes rodí Boží syn. Nebojte se, to jsme zase my. Potřebujeme světlo do té tmy. No samozřejmě, to jsme zapomněli. Tady máte. Vosk je ještě celý. Také něco k jídlu vám tu dám. Bude se to hodit, díky vám. Co je to? Kdo se tu zase rojí? Nechte nás už jednou na pokoji. Ani oka jsme dnes nezavřeli. Ručníky a vodu byste měli? Prosím, přineste to všechno hbitě. Ve stáji se zrodí Boží dítě. Děkujeme vám, vy jste kamarádi. Maria a Josef budou rádi. Hleďte, hvězda nad stájí dnes svítí. Chystá lidem zázrak oznámiti. To už pro nás není. Jdeme spát. Raději si o tom nechám zdát.
jsme usnuli, zase už jste tady. A ještě k tomu s bečícími stády. Proč naše hosty v noci budíte? Jenátko malé nesu, vidíte? Já zase čvánek, plný mléka, jistě už na ně matka čeká. Čerstvý sír skrýváme nechutná, je čerstvý a moc dobře chutná. Já nesu krásný teplý šál. Proč by se chlapec z ní bál? Nespletli jste si, chlapci, obydlí? Jste v domě, žádné dítě nebydlí. Běžte už pryč, my chceme mít klid. Muselo se tu narodit. Samozřejmě. Teď co mi napadá? Ve stáji vzadu, jak je ta zahrada, tam se snad v noci zrodilo dítě. Běžte tam, snad je uvidíte. Děťátko vstájí, lidé milí, andělé to oznámili. Tam vzadu, přímo za domem. Prostě jděte do tmy ven, nejdříve vpravo, potom vlevo, jak máme poskládané dřevo. Zde už to někde musí být. Jdeme se králi poklonit. Jsem z toho všeho asi blázen. Co pak snad Bůh dnes přišel na zem? O muži, nebuď natvrdlý, nemysli na své pohodlí. Na dveře Petrici teď zastrč, půjdu jim ukázat tu chatrč. Přivedla nás sem jasná hvězda. Jdeme z dálky, to se nezdá. Pojďme, tam je ten nový král, kterého Bůh všem lidem dal. Přešťastná země, město, lid, kde Bůh směl svůj slib naplnit. Ve stáji se dnes zázrak stal. Můžete o tom svědčit dál? O Bože, jak jsem hloupý byl. Kéž by mi někdo odpustil. Poslal jsem ty dva lidi pryč. Odmítl jsem jim dát svůj klíč. Buď klidný, dítě, Boží syn, může tě zbavit všech tvých vin. No právě. Když chtěl i se ženou,
zpívat mu chválu na kolenou. Ať všechno tvorstvo velebí velkého Boha na nebi. Thank you.